Já si myslím, že nejdůležitější vlastnost dobrýho trenéra jsou výsledky. To je nový tříček. To fakt někdo jí dobrovolně. Já. Nějak spustila rýmička. To mě dojelo s tou šlachou. Je. Já budu první. Naprostá legenda. Guru a otec moderních bojových sportů v České republice. Člověk, z jehož líhně vzešlo přes 90% českých trenérů a který vychoval 39 mistrů světa. Dnes přišel svou odolnost otestovat Petr Gru Macháček. Ahoj Petře, ahoj. Já tě vítám, upřímně na tebe jsem se velice těšil a hned začnu mojí klasickou otázkou, jak jsi na tom s pálivým jídlem? No nic moc, jako zastánce poměrně zdravý stravy, i když teď jsem trošičku nabral, tak poměrně zdravý stravy, aha, tak se snažím v podstatě celý život málo solit, málo kořenit a tak, a loni jsem měl trošičku problémy s nějakýma jakoby až rakovinama. A co mě z toho jakoby i částečně dotáhlo, vytáhlo, tak byla taková šílená směs, prostě, kde bylo chili koření, kurkuma, česnek, olej, prostě taková lžitá, taková sklenička takového šíleně pálivého driáku, který když jsem si ráno dal, tak jsem vypadal jako ten Asterix v tom seriálu, prostě, když si dal ten elixír. A potom jsem celý den cítil takhle v žaludku tu pálivou kouli, jak mi tam různě rotuje a jako takže pálivý takže mi nedělá moc dobře. Na to už, jo, nedělá moc dobře, já jsem myslel, že si na to už zvykli. Ne, nedělá mi to dobře. Tak to dneska možná trošku budeš trpět, no. Uvidíme. Pojďme rovnou do prvního, ta pálivost jde jako ze stupně, takže pojďme rovnou tady, začneme. Hele, pro mě ty jsi vlastně takový prototyp toho starého, klasického, poctivého chlapáka. Co se umí porvat, vyzná se v přírodě, se vším, co k tomu patří. A mě by zajímalo, kam jako zmizeli takovýhle chlapáci, protože ono už jich jako moc není. Já mám dojem, že jsou ty lidi pořád. Mm-hmm. Jako se já snažím být, nevím, jestli jsem, ale snažím se jim býti. A potkáváme se v té přírodě, potkáváme se v těch horách. U té vody a na těch báječných místech, které nám naše příroda nabízí. Ale ten svět je dneska hrozně vidět na sociálních sítích. A tyhle ty lidi nemají moc potřebu se prezentovat na sociálních sítích. Takže jako to, že nejsou vidět, neznamená, že nejsou. Takže jsou. Jsou. To je dobře, protože ono se jako ale ubejvají. Ubejvaj. Ano. No, protože ono se dost často mluví, nebo i já to vidím, jako takové spíš ty zženštilé typy, které vím, že ty máš velice rád. No, a čím to teda je, myslíš, že jich tak jako ubývá? Já si myslím, že to je trend té doby dneska, kdy obecně ztrácíme jakoby morální hodnoty. Ten život je takovej zrychlený, tep té doby se zrychlil a vidíme spoustu případů, kdy se z normálních chlapů stávají takový položenský, ale jenom díky tomu, že se nechávají ovlivnit diktátem módy, vezmou si prostě úzký elastický džíny, vytažený nad kotníčky, vezmou si tričko do V-čkovýho výstřihu prostě, k tomu kabelku prostě. A chovají se ženštíle, protože si myslí, že to je zrovna moderní. Ale nemyslím si, že v jádru by byli zlí, ale prostě, že se nechávají tím trendem té doby jako ovlivnit. Takže jsi popsal typického fotbalistu teda. No chodem, já teda miluju fakt ty kalhoty nad kotníčky, jako nevím, kde se to vzalo. Jako, asi všichni čekají vodu velkou nebo co to je. Ale ty jsi vlastně chodil do skautu. Ano. Což chodí i dneska, ale myslím si, že v těch vedoucích tam byl rozdíl, protože vy jste měli za vedoucí jako výsadkáře, že jo, a bývalé vojáky. A myslíš, že tohle taky mělo na tebe vliv? No, moderní scouting se ubírá šíleným směrem. Mm-hmm. V čem myslíš, že to je? Jako, v čem je to šílené? Úplně se jako
nevím, jestli se můžu úplně pustit do těho těch jakoby úvah svých. Zkus to. Ale ty správní hodnoty, ty hodnoty, které měl scouting při svém založení, tak prostě ty dneska jakoby se odklonily. A proto třeba můžu zmínit částečně i to, že v nejstarším českém oddíle v klubu hochu od Bobří řeky, od Jaroslava Foglara, tak tam vzniknul takový rozkol mezi starými skauty a těmi novými, že už jsou vlastně dva oddíly, které se spolu, jakoby dá se říct, jako nebaví. Jo. Což mi přijde jako tragédie. Má to takový ten dojezd. Ty máš 5 dětí, co jsem se chtěl zeptat, což je taky jako neobvyklé pro dnešní dobu už. A co je podle tebe největší výhoda a nevýhoda mít tolik dětí? 5 dětí nebo hodně dětí, já si myslím, že to je fantastická věc. Za prvý ty děti vyrůstají v té rodině, ve velké rodině, v kolektivu, trénujou jeden druhýho navzájem v komunikacích, v sociálních vazbách, v půjčování, v pomáhání si navzájem. Je to prostě úžasná věc. Druhá věc je samozřejmě ta, že já jsem dost jako milovník a obdivovatel jako historie a dřív prostě byly děti běžně z 15-20 dětí. To byl extrém samozřejmě, ale prostě z 10 dětí naprosto běžně. Jo, takže mých 5 dětí mi přijde jako podstavem ještě. A třetí věc, jako co si budem povídat, jako já hodně cestuju po světě a vidím, jak imigranti nebo migranti v jiných zemích prostě, tak tu původní obyvatelstvo přečíslujou a nemusí ho přečíslovat žádnýma válečnýma konfliktama nebo něčím, ale prostě jenom porodností. Prostě je naprosto běžný, že muslimský ženy mají 7 dětí a s tím prostě běžný Evropan nemůže konkurovat, když mají 2 děti, že jo, ty rodiny. A tak jako i tady z toho já prostě chci s tou populací bojovat se jima blondětýma dětma. Těma blondětýma to už zavánělo, tak jako trošičku to zavánělo. Ono to přijde asi. Jo, už to vyšlo. Hele, ty jsi vlastně dostal přezdívku, krom jako krů, to je jasný, ale jestli to dobře řeknu, Sing Chai. Ching. Sing Ching. Ching, Ching Chai. Ching Chai, pardon. Ching Chai, což znamená vítěz v boji, pokud to dobře překládám. Jsi dobře připravil. Děkuju. Protože tohle z toho není v moc rozhovorech, to je podle mě snad v jednom rozhovoru z těch několika desítek a to si prostě musel objevit opravdu jako super, dobře. Děkuju, já jsem šel až na matriku, tam se vždycky vydávám. No ale vítěz boj. A mě by zajímalo, byl jsi vždycky vítěz jako už od mládí? To je zajímavá otázka, no on se na ní dá pohlížet samozřejmě z mnoha důvodů, no z mnoha hledisek. Dá se na to dívat jako filozoficky a z filozofického hlediska jsem byl vítěz vždycky. Ale co se týče té sportovní stránky věci, tak několik ze svých zápasů jsem prohrál vždycky jako na body, nikdy jsem nedostal KO. A když se na to dívám jako zpětně na ty záznamy, starý černobílý záznamy na VHS-kách a 8mm kamerách a 16mm, tak mě vždycky jako hrozně rozčiluje, takový jako jsem rozhořčený bezprávně, že prostě si myslím, že jsem ten zápas vyhrál, akorát, že mě ho nechali prohrát kvůli tomu, že jsem malinký, že jo? Já mám nějakých 169 cm v té váhové kategorii těch 65-70 kg, co jsem tenkrát zápasil, tak prostě ty moji soupeři byli hrozně vysoký, o 2 hlavy větší, hubený tyčky a oni opticky jakoby to vypadalo nějak. No a na základě tady toho jsem prohrál, takže jako ale to bojový jméno tajský jsem právě dostal, jakoby, co se týče té filozofické stránky, protože Tajci na mě v Tajsku velmi obdivovali tu moji neústupnost, ze kterou jsem prostě vydržel trénovat s těma šampionama, co v těch kempech byli a s těma učitelama, neustále jsem se jako snažil vzdělávat a Já vždycky říkám, já nejsem talentovaný, ale jsem velmi, velmi vytrvalý. Jako. Takže prostě já bych jako snad radši chcípnul, než bych jakoby něco nedotáhl do konce. A
co se teda týče těch fyzických věcí, takže si myslím, jako, že tohleto bojové jméno pro mě byla obrovská čest, protože Ching Chai jako do dneška, když přijedu do Tajska a vlezu do kempu, kde jsem byl v roce 92 poprvé, a oni mě vidějí, ty starý, co tam ještě zůstali, a vidějí prostě ty nápisy vyšitý na mých trenírkách, tak ke mně jako chovají velký respekt. Já jsem hrozně zvědavý, až pojedeme dál a dál, jak to zvládnu. Protože třeba my na různých soustředěních hrajeme oddílovou hru a ta se jmenuje Naslabocha. A v čem to spočívá? A spočívá to v tom, že kdo projeví jakoukoliv slabost, tak musí platit pokutu. Směšnou, 20 korun. Mm-hmm. Třeba. A to schraňuji do kasičky a na závěr si za to uděláme třeba grilování na závěrečný večer. A snaží jeden druhýho se snaží nachytat a přistihnout příčinu. Takže jako takový to, chce se mi na záchod, mám hlad, nebo bolí mě to, au. Což samozřejmě v tréninku tajského boxu nebo MMA je na bílé dni, že tam něco takového se stane, že jo, někdo ti kopne do nohy, do rozkopaného modřiny a ty uděláš a přizná slabost, má to za 20, jo, takže my se takhle nachytáváme a je to moc fajn, takže jako já už dávám jakoby trošičku si pozor i tady na to, aby potom jsem tady po tom pořadu, až to budou sledovat moji svěřenci, aby mě nenachytali třeba na několika set pokutách. No v tom případě bych měl pro tebe návrh, ať si to pojďme zahrát na slabocha. Kdo první projeví slabost, dává 20. Jdem do toho, OK. Tak, hele, Petře, tebe se hodně často ptají, jak se pozná dobrý fighter. Ale mě by zajímalo, jak se podle tebe pozná dobrý trenér, jaké by měl mít vlastnosti. Dobrá otázka. Děkuju. Já si myslím, že nejdůležitější vlastnost dobrýho trenéra jsou výsledky. Výsledky, jasně. Jo, to je prostě... Dobrýho trenéra poznám podle toho, že má výsledky a že má tým, kde ty lidi vypadají spokojení. Buď tam vidím individuality, který čumějí prostě každý někam jinam prostě, anebo vidím prostě takovou dobrou atmosféru, která vytváří ten dobrý spirit, ten toho ducha, toho klubu, tak prostě to je podle mě dobrý trenér a potom už mě jako nezajímá ani jako nějaká jeho sebeprezentace, protože ty sociální sítě jsou dneska samozřejmě pozlátko, že jo, lidi si vytváří nějakou image a to podle mě není důležitý. Důležitý je, jako, takže mě, když se někdo ptá, jako, mám jít tamhle do toho klubu, protože jsou z jiného města třeba, jsou z Brna třeba. Ne, Brno není město. Ne, to je usídlená zatáčka na Vídeň, takže. Děkuju. Z Brňáku si rád dělám legraci. Ale prostě jsou z jiného města, kde je několik klubů, tak kam mají jít, tak já říkám v první řadě běž tam, kde jsou výsledky, jestli chceš to dělat výsledky. Protože se říká, jestli chceš být šampion, tak musíš trénovat se šampionama. A takže výsledky a druhá věc samozřejmě je taková ta obecná atmosféra, nálada v tom týmu. To si myslím, že je hrozně důležité. Či to poznáš jako hned, jak tam vejdeš, jestli ta nálada poměrně, je dobrá. Poměrně ano. Hele, a takový dobrý trenér, když se stane, že tvůj svěřenec prohraje, tak jak je to pak, když přijdete do šatny po tom prohraném zápase? Co ty s ním uděláš? Necháš ho v tom vykoupat nebo ho spíš jako zvedneš mu tu psychiku? Teď jsem zvědavý, jestli to pochopíš, ale my nikdy neprohrajeme. Chápu. Jo? Protože my nikdy, protože my tam... My... Znám tvoji filozofii, takže chápu. Takže my buď vyhrajeme, anebo jsme získali zkušenosti. A od toho se odvíjí i ta nálada v té šatně. Ano, jsem zlej někdy na ty svěřence, když prohrajou jako zbabělci. Mm. Nesmí prohrát jako zbabělci. Buď tam musí být ta hra prostě, nebo cokoliv. A prostě pokud prohraje v dobrým boji, tak prostě to není prohra, to je prostě získání zkušenosti a dovednosti a proto jsme tady, aby jsme získávali zkušenosti. A jenom, jak může prohrát jako zbabělec? Co to znamená, že prohrál? Třeba je tam ten, může se stát, že přijedeme třeba na nějakou soutěž, kde je pyramidový systém a nastoupíme s borcem, který nemá třeba moc velké zkušenosti, proti borci, který má úžasné zkušenosti. Stalo se nám to třeba, když jsme přijeli a byl tam Rus, můj borec měl jen nějakých 20 zápasů a ten Rus jich měl 300. Mm-hmm. Jo? A cokoliv ten můj borec udělal, tak ten Rus prostě, jak Matrix, naprosto
jednoduše to eliminoval, ten nejlepší útok mýho borce eliminoval prostě a potom ho tam začal jako až ponižovat. A teď jsem viděl, jak se to v tom borci jako začalo lámat a místo toho prostě, aby šel a prohrál, jako muž prostě šel do toho, že dostane knockout třeba, ale porval se o to, tak prostě se začal otáčet zády a utíkat od toho. Jo. A to je taková ta jakoby zbabilost, kterou nemáme rádi a za kterou ty lidi jakoby hodně, hodně zdupeme. No chápu, takže když to vzdá psychicky, tak ještě dostane. Přesně, pak, jako. Ano. No, v pohodě. Nesmíš projevit slabost. Já tu hru hraju dlouho. To je nový tříček. Hele, ty jsi vlastnil nebo spoluvlastnil firmu Sakač? Skatach. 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 Pardon. Pohodě. To byla vlastně bezpečnostní agentura. Mm-hmm. A ty jsi tam dělal takovou tu špinavou práci v davu, že jo? Že tam chodili ti velcí bodyguardi s těma celebritama a ty jsi byl ten, co mu zavolali a tam toho potřebujeme spacifikovat. Jaká byla nejvyhrocenější nebo nejnebezpečnější situace, co jsi tam zažil? To takhle úplně asi nedám dohromady. Nějak spustila rýmička. A to asi nedám dohromady úplně, ale byla tam historka jedna taková zajímavá, která teda nebyla úplně jako zhlídání osoby, ale byl to jako vyhrocený střet mezi náma a v tehdejších jako devadesátkách skupinkou cizojazyčných lidí z bývalého ruského bloku, který teda přišli na nás v dlouhých kožených kabátech a ozbrojený až po uši. A tam teda to byla situace velmi, velmi napjatá a to se nám podařilo vyřešit s grácí, prostě jak se říká, na pankáče. Prostě jsem odložil všechny zbraně a šel jsem mezi ty dvě znesvářené skupiny vyjednávat prostě úplně s takovou prostě přehnanou sebejistotou. A co ty tady děláš? A co to tady máš? Ty seš kdo? Ivan? Dobře, zavolí Ivana svýho šéfa, dej mi ho na ucho, dělej. A teď jsem to takhle tak jako vyřešil a podařilo se z toho vybruslit velmi dobře. Ono to asi funguje, když tam přijdeš s tou autoritou, jako, tak oni tě začnou respektovat. Že? Protože jsem nedával najevo žádný jako takový ty znaky té moci, žádný zlatý řetězy, drahý hodinky. Nic. A ti bývají nejnebezpečnější. Ano, jo? Ano. No, to si je... A jak vypadal teda v tom případě tvůj běžný den? Jako? Jdeš do práce, protože v těch devadesátkách to bylo dost ostrý všechno. Jo? Jako to asi nebyla úplná legrace. Ty pamatuješ ještě ty původní GSM telefony, ty kufříkový? Já to pamatuju. Jako ne úplně, že bych to zažil na vlastní, ale pamatuju si, když školy chodili. Jak takový kazeťák, jo? Takový kufřík, tak byl ucho a tady bylo to sluchátko zavěšený a s tím jsem chodil prostě do tělocvičny. Ráno jsem měl od 6.30 jsem měl první tréninky, trénoval jsem lidi, závodníky, soukromí klienty a vlastně tak jsem trénoval až do večera a mezi tím jsem měl různý dny, kdy jsem vedl výcviky třeba venku, protože jsem instruktory různých outdoorových aktivit, ať už je to různý to přežívání v divočině, nebo tomu říkáme v divočině, v Čechách žádnou divočinu nenajdeš. Nicméně spousta těch mých adeptů, mých kurzů, tak tou divočinou prošlo, ať už v Kanadě, na Sibiři, nebo v jiných částech světa. Takže horolezecký výcviky, já nevím, výcviky, rozdělávání ohně bez sirek a bez těch věcí, nalezání vody. A takže jsem měl dny, kdy se trénoval jenom od rána do večera bojové věci, druhý dny, kdy jsme trénovali právě tyhle ty venkovní aktivity. No a mezi tím jsem byl pořád na tom telefonu, protože v tu dobu bylo třeba, nevím, 90% mých bojovníků v Praze pracovalo jako vyhazovači na diskotékách, těch nočních klubech. A samozřejmě se pracovalo i přes den, takže když byl někde nějaký problém nebo konflikt, tak jsem to tam jel co by vyjednavač řešit. Je mi asi jasné, čím si vyjednával. Ne, to bylo opravdu jako diplomatický. No a v víkendech jsme zápasili vždycky někde, tak jsem projel Evropu samozřejmě mockrát a celý svět jsem projel jako díky tomu, takže to jako fajn doby, dneska už je to jiný. No.
Nevím, jestli to bylo to pálivější stěží. Ale myslím si, že to asi nebylo. No tak půjdeme do toho druhého? Ano, jdem do toho druhého. Tak jdem do toho. Teda jestli se nebojíš. Já se nebojím. Ty se bojíš? Podle mě to neuslyšíš. To fakt někdo jí dobrovolně. Já. Přiznám se, zachvěla se mi trochu ruka, ale v pohodě. To je úplně nic, to je procházka. Jako dva ostří kluci to musíme zvládnout. Hele, teď se dostáváme k mojemu pravidelnému segmentu, který se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že ty můžeš teď mluvit o čemkoliv, co tě sere. Takže, co tě sere? Sere mě hudba hip-hop. Protože hip-hop je, tě sere, jo? Protože je plný násilí, je plný nenávisti, násilí, plný nějakého vzdoru, který je ale falešný takový, je to špatně. Mm-hmm. Myslím si, že hip-hop je satanova hudba. No já si myslím takhle, že ono to vzešlo z toho, že hip-hop vzešel jako pouliční hudba, kdy ti prvotní, co s tím začali, nebo rap spíš, tak ti vidím, že tě dojalo. No a tebe taky. Bylo to takové dojímavé, ale není to známka slabosti. To je jasný, to právě já mluvím o těch věcech a vždycky jsem dojatý. Já taky, mě ten rap člověče tak dojme někdy. Takže to tě sere. A je ještě něco, co tě tak jako sere? No, obecně ta nálada v té společnosti prostě, že mi přijde, že teďkon třeba s Danielem Landou, mým velkým kamarádem, mým nejbližším kamarádem, tak prostě rozjíždíme Blanický manifest omezování osobních svobod jednotlivce. To je prostě věc, která mě hrozně sere vůbec. Mě hlava nebere, prostě co si necháváme líbit dneska. A snažíme se rozjet prostě tuhletu iniciativu toho dialogu o těch věcech, co je ukrajování osobních svobod jednotlivce, co není, co máme zakotvený v ústavě, co nemáme. Takže určitě... Mě to dojalo taky. Jo, taky. Určitě tyhle ty věci, to jsou věci, které mě serou, že to vůbec musíme řešit. Že místo toho, aby jsme se soustředili na fajn život prostě se svýma dětma a na to, jak to je smyslem života, je být šťastný, podle mě. A místo toho, aby jsme se soustředili tady na to být šťastný a tvořili prostě v míru prostě fajn hodnoty a soustředili se na to, aby všechny bytosti byly šťastný, podle buddhismu, který velmi, velmi vyznávám, tak si myslím, že řešíme hlouposti a je to škoda času a energie. Mlíko je vynikající. Mlíko, jo? Mlíko je vynikající. To máš pravdu, to asi taky okoštuju. Takhle, leckdo by to mohl považovat za známku slabosti, ne, to je prostě, já piju mlíko. Ale my jsme fanoušci mlíka, že jo? To máš taky rád. Tak to pokud se máme ještě chvíli bavit a ten jazyk a arty mi mají jako fungovat, tak musím jako... Pozdní sběr mimochodem. Ano, kvalitní mlík. Šumavský. Tak teď půjdeme do dalšího pekla. Pardon, já to mám nějakou... To nebyla známka slova. Bylo fakt, že jsem tam měl nějakou šlachu. Ty jste vypliv, jo? Já jsem to měl šlachu. Jo, jasně. To mě dojelo s tou šlachou. Je. Šlachy taky mě strašně dojímají, ty šlachy. Teď půjdem možná k takovému trošku vážnějšímu tématu, ale jak se to vezme? Ty máš totiž takovou křivdu, že jo? Že tobě jako odešlo spousta těch svěřenců, založili si vlastní gymy. A ty jsi to vlastně sám řekl, u tebe to vlastně se dostalo až na to, že jsi měl rakovinu, prodělal i díky tomu, asi nejenom kvůli tomu. A mě by zajímalo, protože ono se říká, že aby jsi ji vyléčil, tak musíš jako změnit hodně těch věcí, co jsi dělal v tom životě špatně. Tak jaký byl Petr Macháček před touhle zkušeností a jaký je teď? Co se přerodilo všechno? No... Asi nejdůležitější změnu jsem udělal ve vztahu k těm svým svěřencům. Uvědomil jsem si, že se jim nemůžu odevzdávat tolik, jako jsem se jim odevzdával dříve. Nějak mi vyschlo v krku.
A do té práce už nedávám tolik to srdce. To je vlastně nejdůležitější věc, kterou si myslím, že jsem si z toho vzal, že se snažím o to nepustit si už nikoho tolik dovnitř, jako jsem si je pouštěl dřív. Což na jednu stranu je věc, která mě dřív nejvíc charakterizovala, to, že jsem srdcař trenér, ale na druhou stranu mi to teďkon umožňuje dívat se na ty věci víc s odstupem a v klidu a jde to taky. Takže to je první věc, kterou jsem změnil. Druhá věc je ta laskavost, kterou jsem na stole, už tam nedávám tolik té agresivní energie, dávám ji tam taky, ale už je to víc v rovnováze s tou laskavostí. A třetí věc, daleko víc si užívám svojí opravdový rodiny, svých dětí. A dřív jsem to měl tak, že jsem byl v tělocvičně od rána do večera a svoji rodinu pravou jsem vídal jenom občas. A teď jsem to přehodil na druhou stranu, že jsem se svojí rodinou a do práce chodím jako do práce. Tak to, teď mě to velice dojalo, skoro i opravdově. Nezdálo se to, ale tato měla grády. To se mi líbilo. Jo, jo, ta byla. Dáme ještě repete, ne? Dáme repete. Jsem to netrefil. Myslím, že se netrefil. A víš, proč to poznáme? Protože tady je cítit chuť masa. Vyzývám tě. Jdem do toho. Já se nebojím tohle, já běžně jim k snídani, takže... Ha, to je ale pohodička. Příště ostřejší bychom to prosili. Proč já, hlupák, jsem se ráno sprchoval, když jsem i teď mokrý. V podstatě taková zmrzlina. Snad tě to nepálí. Ne, ne, ne. Já jenom jsem měl chuť na mléko. Máme stejné chutě. No a já bych vlastně ty to téma nakousnul, ale já bych se tam ještě před finále rád vrátil. A to je teď jakoby ta doba obecně, kdy ty sám říkáš, nebo jsi to říkal v několika rozhovorech, že třeba ti dnešní bojovníci už nejsou jako to, co to bývalo. Že už jsou vlastně spohodlnělí. A já kdybych to měl vzít jako, když si vezmeš takhle, vem si film Rocky 3. Mm-hmm. Ten je o tom, že on spohodlněl, pak dostane do držky díky tomu a pak musí začít makat, aby se vyšvihl zase zpátky. V jaké fázi toho filmu si myslíš, že se nacházíme teďka? To je zajímavá otázka. My už jsme asi dostali do držky. Ještě ne úplně, ale už jsme dostali do držky a teď se budeme muset jakoby sebe zpytovat a najít tam tu motivaci na to, jako národ, jako lidstvo, najít tu motivaci na to, dát se znovu dohromady, no, dát se do formy a znova najít tu chuť jako bojovat a chovat se správně, protože když mi to přijde jako hrozně, že moralizuju, jo? Jako sám nejsem bez žádné poskvrny, prostě, jo? Je to... Mohu tak tež poprosit já, ještě... Hned jsem se tě chtěl zeptat, já jsem si jako zprosták nalel nejdřív sám a kdyby nestačilo. Tak. To nechci samozřejmě moralizovat, ale přijde mi dobrý, když je možnost takhle... Děkuji. Rádo se stalo. Když je možnost o tom promluvit, tak prostě o tom mluvím. Že jo, jo, máš pravdu, to je krásný přirovnání k tomu slavnému filmu o Rockym, no, k té sérii filmů. Takže teď jsme v té fázi, kdy nás Klaberleng už mlátí v tom rohu a teď jako nás čeká ta tvrdá práce a ten vzestup, jako pak myslíš. Je to tak, no, je to tak, prostě znova najít sobě ten hlad a tu touhu, potom uchopit ty věci správně, ale já nevidím vůbec věci černě, jako myslím si, že jsou ty věci, co mě serou, samozřejmě vidím tam ten nárůst, ale věřím v dobro člověka, věřím v dobro lidí a vidím třeba na těch vesnicích, jezdíme na chalupu, kde s kamarádama tam z vesnice a z okolí prostě chodíme na různý akce, teď to tam byl rockový festival a různý jarmarky a takovýhle věci. A já vidím, pardon, že mezi těma lidma
to dobro ještě pořád je, ta skvělá atmosféra, takže je to fajn, akorát to prostě musíme pořád jako rozfoukávat ten ohníček. Ty jsi tuhle chvíli absolvoval tuhle talk show, teď už si prošel. Pokud chceš ale do síně slávy, čili v podstatě vrchol tvojí kariéry, tak bysme měli ještě si dát tady tuhle papričku. Tak co, jdeme do toho, nebo? No, pokud ta síň slávy předpokládá tu síň, kterou já myslím prostě. Tam pak asi strávíš taky nějaký čas. Tak toho se prostě nebojme, jako. Tak na zdraví. Na zdraví. Protože do síně slávy, to je výzva. Přesně tak. To znamená, že mimochodem pak tady budeš navždy vyset na zdi v této hospodě. Síní slávy. Za krk. Já budu první. Tak jdeme na to. To je něco pro děti? Takové lízátko. No. Muška asi vletěla do krku, že? No, hele, poslední takové letmé otázky, které už jsou úplně v pohodě. A komu v životě doopravdy věříš? Na zdraví. Na zdraví. Já věřím mléku. Pardon. Pardon. Často jsem o tom uvažoval. Moje víra je víra v dobro. Tomu absolutně věřím. Věřím v lásku. Ale... To mě dojalo. To jsem rád. Já mám něco mezi zubama. Musím to vypláchnout. Dojezd toho posledního musím říct, že mě potěšil. Trošku si to začal cítit konečně? Ne, to bych neřekl, ale hůř se mi artikuluje. Se mnou už začíná komunikovat žaludek, tak uvidíme, jak to dopadne. No, takže věřím, moje víra je v dobro. Víra v dobrýho člověka, víra v lásku, víra v to, že prostě ještě není všechno v prdeli. To je hezky řečeno. Já jsem začal tím, že jsi pro mě pravý chlap, takový ten starý, jako staré dobré školy. Jaký by měl být pravý chlap, jako, když se o sobě říct, že je chlap? Já si myslím, že pravý chlap by měl držet slovo, měl by být poctivý, věrný, zásadový, měl by mít rytířského ducha, a tím si myslím, že bych měl by být silný ochránce slabých, slabších. A tím si myslím, že jsem to asi tak nějak shrnul. Tak ještě poslední dvě otázky, to jsou moje klasické. Co bys vzkázal všem hejtrům? Hejtrům bych vzkázal to, aby se jim stalo něco, co by je... Ne, teď to nemyslím zle. Aby se jim stalo něco, nějaká příhoda životní, která jim otevře oči. Protože hejt, vysílání nenávisti, vysílání nějakého negativního vlivu, tak je vlastně většinou podle mě z nějaký nudy nebo z něčeho takového, že si myslím, že ty lidi nejsou v jádru zlí, ale že prostě mají jenom nedostatek zkušeností. Takže já vám, milí hejtři, přeju, ať prostě dojdete klidu, ať dojdete klidu. A poslední moje otázka, co bys naopak vzkázal nebo poradil těm lidem, co si jdou za svým snem, jako třeba ty? Abyste nikdy nedospěli. Já si myslím, že je hrozně důležitý nedospět, mít ty sny pořád a dokázat si po každém splněném snu najít ještě nějaký další sen, za kterým jdu dál. A nikdy nedospět, prostě jako ty děti, které já sleduju prostě dennodenně, od rána do večera, a vidím prostě, jak mají tu fantazii ještě prostě bohatou, bujnou, pestrou. Teď jsem zase dojatý. Tak si myslím, že tohle je prostě udržet si tu dětskou fantazii, nikdy nedospět. Je mi 52 let a cítím se na 15, takže to je super.
Tak myslím, že líp jsme to nemohli uzavřít. Petře, já ti moc děkuju. Já jsem totiž byl zvědavý, jaké to bude. Velice jsem se na to těšil a tušil jsem, že to bude speciální a našel jsem sobě rovného soupeře, protože si zachoval poker face. A to je všechno? No to je všechno. To, já vím, že to dneska nepálilo, že to byla taková slabota, ale to poslední věc, vzkáž tady, komu chceš, kam by měli přijít, kde tě mají hledat, co chceš, promuj si, co chceš. Hele, v první řadě, co potřebuju prostě bohužel dneska pro svoje sponzory, je mít sledovanost na sociálních sítích. Protože dneska už nikoho nezajímá, co jsem dokázal a co jsem doopravdy zač, ale kolik mám sledovanosti na sociálních sítích, což je teda fakt šílený. Takže jestli mě budete hledat na Instagramu nebo na Facebooku, tak tam jsem jako Petr KHRU Macháček. Petr KHRU Macháček. Takže tam se můžete ode mě, podívat na různý, teď jsem se fakt zakecal, na různý moje příběhy, které prožívám a dobrodružství se svýma dětma nebo sám. A dozvíte se i, kde trénuju a kde se zrovna pohybuju a jaký dělám zrovna akce, protože teď budu pořádat různý setkání pro rodiny s dětma, budu je učit líst po skalách a sami tyhle ty dobrodružné dovednosti, které si myslím, jako, že jsou hrozně důležitý pro život. Super, byl to dneska takový dojímavý díl, hodně jsme se dojímali jeden druhého, nicméně já ti moc děkuju. Já moc děkuju, bylo to moc fajn, díky za pozvání. Ahoj.